Takže tě zdravím a vítám tě u novýho videa a tohle světlo asi není nejlepší, takže třeba zajímavé, že nevím, to nebude tak pěkný, ale co mi zbývá, světlo je světlo, no. No až mi to mě někdo na to, děku. Já tě zabiju, Agáto. Já tě zabiju. Kdyby, já ti... Jak jste si mohli všimnout, tak jsem měla trošku další pauzu, ale to bylo z osobních důvodů a ty nechci řešit, takže tak. A stejně by vás by to nezajímalo. A o čem bude vlastně tohle video? Já jste si mohli všimnout názvu videa, asi nevím, proč vám to pořád říkám, ale tak umíte číst, tak si to furt přečtěte, pořád vám to musím opakovat, abyste četli. Takže si to přečtěte a já myslím, že může mít na tohle video. Jako první věc, co můžu dělat na intro, respektive když jste sami na pokoji, je to, že si můžete pustit hudbu do repráku na plné pecky, že jo? To je to nejlepší, co můžete udělat. A nezapomeňme na vychovatele, přece jenom ti tady jsou, a když je ten studijní klid, tak přece jenom trochu ulehčuje práci a ty reproduktory ještě trošku víc hlasníme. Takže pak, když dojde vychovatel, to vypadá nějak takhle. Jo, to bych nebyla já, abych se všude nezabil. Další věc je spánek, přece jenom jste na intru, jste se mi nepokojí, spát můžete vždycky a pořád. Je úplně jedno, kolik je hodin, ale prostě spěte. OK, jděte do školy, no to asi moc dobrý není spát. Pohoda 7.59. Uber, 7.59. Jo, a pokud se divíte, že mám na sobě pořád stejný věce, jako když spím, to není jenom váš přelud, ale víte, já jsem někdy večer hrozně líný prase, takže jenom prostě skočím do postele a kašlu za to na sobě. Jo, ani. Měla by se spolepšit. Jako další věc je to, že se můžete učit. Jo, tomu se vám nevěřím, že by se někdo učil. Jako další věc je to, že když už se nudíte, tak můžete dělat bordel. I jedné se na pokoji, nebo na chodbě, nebo kdekoliv jinde. Prostě dělejte bordel, ať mají vychovatelé práci a aby si ty peníze pod něčím zasloužili, že jo? Ale moment. Já přece bordel nedělám, takže tady asi nebude žádná ukázka. Počkat. Ani ty a nedělat bordel. Vzpomeň si na minulý týden. Dobře, tak tenhle ten krok, tenhle ten bod můžeme přeskočit. Jako další věc je to, že si můžete kreslit. Ano, vím, asi ne, každý si sedne a kreslí si, ale když si k tomu pustí takovou nějakou pěknou, uklidňující hudbu a kreslíte si, tak to musí být fajn, ne? A jo, spousta lidí říká, že se neumí kreslit, i když třeba to není pravda, že neumí kreslit, to se jenom oni myslí. Ale jakmile někdo dojde, schovejte to. Schovejte to rychle, protože nikdo nesmí vidět, co kreslíte. Nikdo. Nikdo. Čukámo, co děláš? Nic nedělám. Jako další věc je ta, že pokud máte tu možnost, tak se můžete učit hrát třeba na nějaký hudební nástroj nebo zpívat. Ale jak už jsem řekla u minulého bodu, nikdo, ale fakt nikdo vás u toho nesmí slyšet. A proto... Fakt nikdo. A nic, já muzikant. Hele, kámo, ty můžu to božsky zpívat a hrát. Nezahrála bys mi všichni něco, nezaspívala, prosím. Já si prdela, mi slyšela, to je vhaj, to je vhaj. Jo, děkuju. Ale nemyslím se. Jako další bod je to, že se můžete najíst. Wait, to je moment. Já vlastně nemám jídlo. Tak fajn, to nějak nepůjde. Tak fajn, jako další bod je to, že se můžete najíst. Wait, zase. Já nemám normální pití, takže to taky nedělejte. Jako další věc je ta, že můžete uklízet. Kdo by přece uklízel? Takže já doufám, že se vám video líbilo, pokud můžete zanechat like a odběr či komentář čistě na vás. V sociální sítě pochybuji, že najdete popisku videa, ale pokud se vám zaštěstí, tak je tam možná na ně někde narazíte. Já se s vámi loučím, mějte se úžasně a čau.
To je divný, pane Bohr, mě natáčet. Pán, to je divný. Co zprávím, že to být sami s sebou? Já doufám, že ty pán jdeš do prdele.